operace, která vlastně je velmi náročná vzhledem k tomu, že se pohybujeme v oblasti, kde je normální tkáň, ty orgány jsou normálně funkční. My vlastně je násilím předěláváme v prostředí, kde jsou orgány sousedící, střevo, močový měchýř, kde může hrozit nějaké poranění těch orgánů. Používáme haloky, speciálně ty nervově celý svazek, který živí žalud penisu, který se předělává na poštěváček, a tam musíme velice pečlivou preparací zachovat ten nervově celý svazek, aby se zachovala citlivost toho orgánu. Když jsem se sama poprvé viděla, tak že teď je to tam všechno takový sešitý, krvavý, jako vypadá to nic moc, ale stejně mi bylo hrozně dobře. Jakože ta psychická úleva v podstatě přišla hned, to měla Hanka pravdu a všichni ty ostatní lidi, kteří mi to tvrdili, jako je vám opravdu psychicky dobře. A ne, já to neberu jako ztrátu penisu, já jsem získala prostě vagínu. Máme zhruba stejné počty pacientů, asi 100 pacientů se muže na ženu, 100 pacientů ze ženy na muže.